Ahoj, děti! Jsme na straně nadepsané dvě, prázdný trojuhelník. Pokračujeme třetím cvičením, které otevírá, a společně se pokusíme přečíst zadání. Piktogram Napiš. A tohle jsou dvě znaménka, se kterými jsme se seznámili v předešlých cvičeních. Co to je? to je menší a tohle je větší. Tak ještě jednou pořádně přečteme. Napiš menší, větší a nebo také méně více. No a teďka jak je rozeznáme mezi sebou. To jsou zobáčky jednou otevřený. Víc napravo, jednou víc nalevo. Takže menší, méně. Když nalevo je špička a větší, když je to více otevřené, nejvíce otevřené tady. Takže menší, větší. No a jak je budeme psát? Podíváme se tady na tu animaci a Matý se k nám pomůže. Tak čím začneme? Začneme znaménkem menší. To začínáme vpravo nahoře, pokračujeme šikmo dolů do prostřed a končíme zase vpravo, ale dole. Tak na čem se to budeme učit? Na tečkovaných čárách. Takže vpravo nahoře, na druhou stranu do prostředka a zase zpátky dolů. Tak tečkované čáry, to by asi možná šlo, uvidíme. Potom to zkusíme jenom na spojování teček. Takže, abych e, napsal menší, tak začínám vpravo nahoře, na druhou stranu doprostřed a vrátím se dolů. Tak, a tady na konci to budu zkoušet sám. Tak tohle je menší. A teďka nám asi ještě ukáže, ano, větší. Takže tam začínám vlevo nahoře, naproti šikmo dolů, doprostřed a vrátím se dolů. Tak, No a zase několik obtahování tečkovaných čár. Vlevo nahoře začínám doprostředka a dolů. Tak a potom spojování jenom teček. No, tak to by nám snad ještě šlo, a potom až se do toho pustíme samostatně. Vlevo nahoře, doprostřed dolů. Tak necháme Matýska dopsat řádek a už se těším na to, jak si to vyzkouším. Tak hotovo. Tak vrátíme se do sešitu. Vemu si tušku. Vemu si ořezanou tušku. Ostře ořezanou tušku. Máme. Výborně. Vy také. No a Tušku držím ve třech prstech, jako kdybych solil. Jo? To jste si určitě rozcvičili ruce, než půjdete psát. No a teď se do toho pustíme. Tak co nejdřív na prvním řádku budeme psát. No menší. Je to tady u sebe, tam je špička. Tak začínám. Vpravo nahoře budu pokračovat na druhou stranu doprostřed a potom dolů doprava. Tak. tak, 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 jo, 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 To se mi teda na poprvé nepovedlo, ale gumovat to nebudu, protože se to mám naučit. Tak když to na poprvé nevyšlo, tak to vyjde třeba na podruhé. Tak, tak, to už je lepší, ale mělo by to být víc, víc plynulé, protože tady se mě klepala ruka, tak. Šup, šup, tak, to už bylo lepší. Tak, tak, a teďka jenom ty tečky. Takže doprostřed, tam se zastavím, očima namířím na druhou tečku, no a trošku to mám prohnutý. Tak, tak, a teďka tady začnu vpravo nahoře, pojedu sem a potom se vrátím sem. Takže očima namířím, kam pojedu, sem a podívám se, kam pojedu teď, sem. A raz, a dva, no a jedna a druhá, docela mi to jde. Tak, výborně tak to jsem trénoval znamenko menší je méně a teďka je větší, takže začínám vlevo nahoře, do prostředka klesnu a potom ještě klesnu až dolů, ale zase doleva, tak po tečkách, no plynule, když to není plynule, to znamená takové přiměřené rychlosti, jak se mě klepe ruka, je to takový vlnitý. Tak a když se vám to na poprvé nepovede, nevadí, nic negumujte, pokračujte dál. Tak, teďka spojujeme ty tečky. Tak, tak, vlevo nahoře, doprostřed a dolů. Píšu znamenko je větší. No a teďka tady začnu, pokračuju sem a sem. Tak, namířím si to očima, podívám se tam, kam chci psát a zase se podívám tam, kam chci psát. Tak, a tak, a tak. Možná, že je větší, co se mi dělá lépe, nevím. Ale musím se naučit oboje. Tak, takhle to šlo mně. No a vám to bude? Vám to bude určitě lépe.